Manželství si nemohu dovolit, protože bych přitom ztratil při polovinu svých nejlepších a nejvěrnějších přivrženky. Mojí snoubenkou je Německo, říkával diktátor Třetí říše v kruhu straníků. Nakonec o 40 hodin před společnou sebevraždou podlehl naléhání své dlouholeté milenky Evy Braunové a krátce po půlnoci na 29. dubna 1945 se s ní oženil. Zřejmě ani ona nevěděla, že před mnoha lety nabídl Hitler snětek jiné ženě. Asi vůbec jediné, a ta se jmenovala Winifred Wagnerová. V roce 1947 při jednom z výslechů před denacifikačním soudem odbyla Winifred Wagnerová pověsti o snědku s Hitlerem jako plané novinářské klepy. A na přímou otázku podle protokolu odpověděla, že s ním nikdy nespala. Existuje ovšem svědectví Filipa Hausera, domácího lékaře Wagnerových, který před několika lety na kameru potvrdil, že někdy mezi rokem 1930 až 1933 se Hitler Winifred Wagnerové dvakrát ptal, jestli by si ho vzala a ona pokaždé odpověděla, že by to bylo možné, jen kdyby měl oficiální postavení. Situace se změnila v roce 1933, kdy se stal Hitler prvním mužem Německa. Moje máma by byla ráda. Ale stříček Wolf Holt nechtěl. Napsala k tomu s ozbrojící upřímností dcera Fridelin Wagnerová ve své knize Noc nad Bayreuthem. Žel ze vzpomínky Filipa Hausera nedovedeme určit přesnější datum Hitlerových nabídek slavné vdově. Ale pravděpodobně se tak stalo až po sebevraždě jeho tehdejší o 19 let mladší milenky Gely Raubalové v září 1931. Připomeňme také, že Hitler měl souběžně od roku 1929 i známost s Evou Braunovou, o 22 let mladší. Jejíž vážnou konkurentkou v boji o Hitlerovu přízeň byla dcera jeho dvorního fotografa Henrieta Hofmanová. Navíc se na podzim 1932 se seznámil s atraktivní Magdou Kvantovou. Z jejich okamžité oboustrané náklonnosti však nebylo nic, neboť byla již milenkou Josefa Gebelse. A v prosinci 1931 se stala jeho manželkou. Evu Braunovou Hitler v těch měsících natolik zanedbával, že její deprese dosáhly vrcholu a v červenci 1932 se pokusila o sebevraždu. Když se Hitler od lékaře dověděl, že její střelba z pistole nebyla manifestační, řekl před Hoffmanem. Ta holka to udělala z lásky ke mně, ale já jsem jí nezavdal žádnou záminku, která by tento čin ospravedlňovala. Teď je ovšem jasné, že se o ní musím postarat. Neznamená to ale, že se s ní snad ožením. Evinnou největší představou je, že nepatří k politickým modrým punčochám, politické ženské nenávidím. Politikova přítelkyně nesmí být chytrá. Víme, že to nebyl poslední pokus Evy Braunové vzít si život. Teď však alespoň dosáhla toho, že ji Hitler uznal jako přítelkyni. Zda se o jejím sebevražedném pokusu dověděla i Winifred Wagnerová, je málo pravděpodobné. O existenci Evy Braunové ale věděla určitě. Mlčela však a přehlížela ji je jako jeho konkubínu krátce po válce vyprávěla Dejanie Mosliové, dceři vůdce britských fašistů a sestry velké Hitlerovy obdivovatelky Unity Mitfordové, že jí několik dnů po Hitlerové sebevraždě volali novináři a řekli jí také o jeho sňatku s Evou Braunovou. Nechtěla tomu věřit, vzpomíná Mosliová, a považovala to za typickou novinářskou kachnu. Winifred Wagnerová patřila k několika málo ženám, s nimiž si vůdce tykal. Říkal jí viny on si nechal říkat Wolf. Byla jednou z mnoha, kdo se nadchl pro jeho myšlenky a ideje, ale jednou z mála, kdo osoby mohl říct, že měla Hitlerovi i osobní a důvěrný vztah. Ani jeden z nich se nenarodil jako Němec a oba prožili těžké dětství. Je docela možné, že podvědomně mezi nimi vytvořili úzké vazby spíše tyto zkušenosti než do opery, o nichž oba později rozmouvali celé hodiny. Winifred se narodila v roce 1897 v anglickém Hastingsu, jako dcera německé herečky Emily Florencové a anglického inženýra Johna Williamse. Jako dvouletá však oba rodiče ztratila a příštích osm let strávila ve směs v Sirotčincích, kde zažila ponižování a týrání. V roce 1907 směla Winifred Williamsová odjet na prázdniny do Německa ke vzdáleným příbuzným dědečka z otcovy strany. Tím byl 80-letý Karl Lindworth, klavírista dirigent, listův žák, a starý přítel Richarda Wagnera, ale také člověk jehož smýšlení bylo poznamenáno německým nacionalismem a výrazným antisemitismem. On i jeho žena si nesmělé dítě zamilovali a o několik let později Winifred adoptovali. Jejich dům byl centrem pěstování hudby a děvče bylo ve Wagnerově duchu vychováváno. Brzy znala všechny jeho opery. Jako sedmnáctiletou ji v roce 1914 vzal její adoptivní otec poprvé do Bayreuthu na poslední předválečný hudební festival. Již dva roky předtím uviděla v Berlíně za dirigentským pultem poprvé skladatelova jediného syna Siegfrieda Wagnera a zamilovala se do něj. To ostatně na mladém děvčeti okamžitě poznala i skladatelova vdova Kozima Wagnerová, když ji v Bayreuthu i s Klinwortem po festivalu pozvala do svého rodinného sídla Vanfried na čaj. Obě ženy se procházely v parku a Kozima, která zpravovala dědictví po své muži železnou rukou, diskrétně sondovala, zda jsou politické názory mladého děvčete ve shodě s jejím nacionalismem a antisemitismem. Pozbuzovala pak Winifred v jejím nesmělém úsilí zalíbit se Siegfriedovi, neboť doufala, že se její 45-letý syn konečně ožení a zajistí svými potomky pokračování rodu. Siegfried nakonec podřídil přání matky příbuzenstva a začal se o dívku ucházet rozloučil se dočasně se svou homosexualitou a v září 1915 vstoupil do stavu manželského s vědomím, že tím slouží Vanfrídu a Wagnerovské dynastii. Winifred ideálně odpovídala všem přáním dominantní kozimy. Byla chudá a nemohla tedy vznášet žádné zvláštní nároky. Neměla za sebou žádnou vlivnou skupinu, která by se mohla vměšovat do bajrojských záležitostí. A protože byla velmi mladá, dalo se očekávat, že bude poslušná. Pro nevěstu to byl příběh jako z pohádky. Provdala se do nejslavnější umělecké dynastie Německa, která kolem sebe združovala mezinárodní kruh devotních ctitelů. Stala se manželovou sekretářkou, organizovala jeho koncertní turné a doprovázela ho na každém vystoupení. Bez problémů se včlenila do hierarchie vládnoucí ve Vanfrídu a přizpůsobila se tamnějšímu přísnému režimu. Ale hlavně na výbornou splnila svůj nejdůležitější úkol během prvních čtyř manželských let porodila dva chlapce a dvě dívky. S Adolfem Hitlerem se Winifred seznámila na jaře 1923 v Mnichově, v salonu majitele továrny na klavíry Edwina Becksteina a jeho ženy Helen Becksteinové. Byla jednou z prvních v dlouhé řadě starších a starých dam, které udivujícím způsobem podporovaly Hitlerův zestup. Tvrdila o něm, že je to mladý mesiáž Německa a přála si, aby byl jejím synem. Pokoušela se udělat z něj alespoň zetě, ale všechny plány na její snětek s dcerou Lotou stroskotaly. Větší úspěch měla z pokusy seznámit Hitlera s nejbohatšími a nejdůležitějšími podnikateli. Ti s pobavením poslouchali jeho nadávky na listopadové zločince, na komunisty a židy. Brzy si ve vyšší společnosti získal pověst exota, kterého je prostě třeba vidět. Setkání s Hitlerem bylo pro vznešenou společnost totéž jako návštěva cirkusu pro prostý lid. Když ho při jedné takové plamené řeči u Becksteinu slyšela Winifred Wagnerová, byla uchvácena stejně, jako když poprvé spatřila svého manžela za dirigentským pultem. Po návratu do Bayreuthu se zářícíma očima blouznila o zachránci Německa. Její manžel nebral toto horování příliš vážně, nicméně souhlasil, když chtěla Winifred pozvat Hitlera do Bayreuthu. Nebyl pro ně neznámou postavou, neboť manželé Wagnerovi byli od listopadu 1922 v úzkém kontaktu s nově založenou místní skupinou NSDAP a patřili k aktivním příznivcům mladé nacistické strany. Přesto po první Hitlerové návštěvě Bayreuthu 1. října 1923 se názory na něj u Wagnerových ještě lišily. Siegfried nevěřil, že by se Hitler dokázal prosadit. Jeho o 28 let mladší manželka mu však vehementně odporovala. Co pak nevidí, že byl přeturčen k záchraně Německa? zcela propadla jeho vizím, když před rodinným klanem rozmáchlými gesty líčil přípravy na státní převrat, který chystal ještě tento rok. U hrobu Richarda Wagnera se také vyznal ze svého obdivu ke skladatelovu dílu a jeho opery nazval duchovním pramenem nacistického světa. Pět týdnů na to byla Winifred v Mnichově téměř přímou světkyní Hitlerova operetního pokusu o Puch. Neúspěch jejího idolu ji v jejím nadšení jen posílil. Za tři dny předala tisku jménem rodiny otevřený dopis. Odmítla v něm domněnky, že se členové domu Van Fried podíleli na puči, zároveň však zdůrazňovala své přátelské vztahy k Hitlerovi a pochopení a souhlas s jeho budovatelskou prací. My kdo jsme při něm stáli ve šťastných dnech, mu zůstáváme věrni i ve dnech nouze. A to také dodržela a podporovala Hitlera i jeho straníky opravdu účinně když pro rodiny uvězněných pučistů sbírala peníze, šatstvo a potraviny. Samotnému vůdci poslala do Landsbergu velký vánoční balík s papírem do psacího stroje, kopíráky, násadkami, inkoustem, tuškami a gumami, tedy vším, co potřeboval k napsání knihy o sobě a svých názorech. Právě na jejím papíru sepisoval Adolf Hitler svou nacistickou bibli Mein Kampf. Z pětiletého trestu si Hitler odseděl pouhý rok a byl před Vánocemi 1924 propuštěn. Na pozvání Becksteinů přijel v červenci 1925 poprvé na Bayreutský festival. Winifred byla šťastná dlouhé hodiny konverzovali o chánových dílech. Hitler zvláště miloval jeho operu Rienzi, kterou viděl krát. Wagnerovo dílo v sobě obsahuje všechno, oč nacionální socialismus usiluje, říkal po návratu svým straníkům přitom byl naprosto nemuzikální a u Wagnera obdivoval hlavně velkou scénu. Tu pak přijel do svého politického působení a slavil s ní obrovské úspěchy. Hitler rozpoznal a také využil velký propagandistický potenciál Bayreuthu. Ve Van Friedu se etabloval za pomoci mnohokrát vyzkoušené metody. Stejně jako v renomovaných rodinách Becksteinů, Hoffmanů a Buchů, hrál i u Wagnerů roli osamělého, prosazujícího se génia bez rodiny a bez prostředků člověka, který touží po lidském teple a kultivovaném domácím krbu, kde by si mohl odpočinout od drsné politiky. mě lichotil a Vinifred se dvořil. Ačkoliv festival až do roku 1933 podruhé nenavštívil, u Wagnerů byl za to velice častým hostem a do značné míry se podílel na jejich rodinném životě. Jako strýček Wolf si hrál s dětmi, ukládal je do postele a vyprávěl jim příběhy. Z Winifred, která byla v Bayreuthu první majitelkou řidičského průkazu, jezdil inkognito na výlety. I když ve svém velikém úsilí prosazovat dílo Richarda Wagnera byli Siegfried a Winifred zcela zajedno, v osobním životě šli každý svou cestou. Winifred se už dávno dozvěděla o manželovi nemanželském synovi a vzala rovněž na vědomí, že opět začal udržovat intimní styk s muži, což pocitovala i jako osobní urážku, její lojalita vůči rodině byla však obrovská a v důvěrném, ale zřejmě jen platonickém přátelství s politizujícím domácím hostem Hitlerem nacházela náhradu za všechnu trpkost. Nabídla Hitlerovi wewanfrídu stále obydlí a fanaticky ho zbožňovala. Přítel Wolf, jehož strana byla v těch letech mizivě malá, utěšoval svou přítelkyni po ukazem na budoucnost. Rok 1930 mohl všechno změnit. Několik měsíců po sobě zemřeli Kosima i Siegfried. Winifred se v 33 letech stala správkyní Wagnerova dědictví. V příštích měsících začaly Hitlerovi návštěvy ve Van Friedu přibývat. Winifred mu přenechala sousední vilu svého zesnulého manžela, kde se Hitler mohl cítit jako doma. Často se spolu projížděli na lodi po nedalekém jezeře. Obsah jejich dlouhých rozmov však neměl svědka. Nicméně zanedlouho začali po Bayreuthu kolovat zvěsti o svatebních přípravách. Tyto spekulace se šéfovi NSDAP zamlouvali, přestože vždycky zdůrazňoval, že se ženit nehodlá. Svým straníkům naznačil, že pokud by přesto přicházelo v úvahu nějaké manželství z rozumu, byla by Winfred na nejvýš vhodnou kandidátkou. Spojení se jménem Wagner, jak byl Hitler přesvědčen, by totiž nesmírně zvýšilo jeho prestiž v očích německého národa. Siegfried Wagner zřejmě pokládal takový snětek za možný a udělal proto ve své závěti z roku 1929 opatření, aby tomu zabránil. Stanovil mi, že Winifred má převzít řízení festivalu a stává se první dědičkou celé pozůstalosti. A jako následní dědicové jsou ustanoveni společní potomci. Ovšem s podmínkou, že následní dědicové nastoupí při úmrtí nebo opětném provdání paní Wagnerové. Není známo, zda někdy Winifred Wagnerová obsah manželovi závěti Hitlerovi prozradila, ale její tehdejší podmiňující odpověď na vůdcovu nabídku k sňatku podle svědectví Filipa Hausera, měla v kontextu Siegfriedovy podmínky nesporně svou logiku. V případě sňatku by byla navždy vyděděna, proto chtěla, aby měl Hitler oficiální postavení, a tudíž i příjmy. Když se však stal v lednu 1933 říjským kancléřem, bylo všechno jinak. Dosáhl svého cíle a ženit se už nepotřeboval. V zákulisí sice stále platilo Wolf a Viny, ale tak blízcí jako dosud si už nebyli. Moc přinesla odstup. Dosažení moci Wagnerovým ctitelem bylo ovšem přímo požehnáním pro bajrojské slavnosti. Winifredin podnik stál na pokraji bankrotu, ale strýček Wolf byl velkorysí a postaral se o každoroční státní dotaci. Na oplátku mu Winifred přenechala slavnosti jako prostředek k jeho zviditelnění. Wagnerova hudba měla v třetí říši dominantní postavení, neboť se výborně hodila k tomu, aby posluchače naladila k akceptování nacistické mytologie a podmalovávala ji poslání festivalu bylo sebezobrazení německé tvůrčí síly a vizí německé velikosti. Když po 30 leté mlčení Winifred Wagnerová v roce 1975 před kamerou mnichovského režiséra Ziberberga poprvé promluvila, se smíchem zaspomínala i na setkání s Hitlerem před festivalovým sálem v roce 1933. Pozdravili jsme se, políbil mi ruku a říkal mi milostivá. Bavili jsme se jenom o divadle. Winifred se musela spokojit s rolí muzy. Nikoliv milenky, za to vážené paní, podřídila se, ale nikdy mu nepřestala být věrná. Ještě i 20. dubna 1945 mu poslala do berlínského krytu blahopřání k narozeninám. Její syn Wolfgang Wagner po matčině smrti v roce 1980 prohlásil, Moje matka se nikdy netajila tím, že ji Hitlerova osobnost od prvního okamžiku fascinovala a že to byl počátek celoživotního přátelství, je muž vždy a všude, až do samého konce, zachovávala věrnost Nibelungu. Filmový debit Winifred Wagnerové však působil ještě dlouho po její smrti a ničil snahu jejich potomků vyvést festival ze stínu Třetí říše. Wolfgang dokonce zakázal své stařičké matce přístup do festivalové budovy, když prohlásila, kdyby se dnes Hitler objevil v těchto dveřích, Měla bych právě takovou radost, byla bych právě tak šťastná jako tenkrát.